Takže ahoj, já vás vítám u mýho dalšího videa. Dneska to bude na můj modpack, jestli jste viděli, koukněte se, jak stáhnu můj modpack. A jestli si nikdo neví rady, jak to udělat, tak tady to máte. Nastavuji si fočku, tady to je vlastně ten soubor, jak jsem vám to, je to v RARu, tady soubor. A tady to máte v tamtom souboru. Pustíte takhle instalátor na fočku. Počkejte. Teda spustíte si ho. Ne, okay. Dáte install klient, dáte OK a už se vám to instaluje. Pardon. Tak. Potom si nainstalujete tak ty mody, tak třeba dám tady to. Tak tady ty všechny. No tady to, nevím, co tady dělá, tady ty dvě. Dáte install mod, tady je reinstall, protože já už to mám nainstalované všechny tyhle ty. A to je install mod, to mám, jestli chcete dělat backup, já dělám ne, doporučuji vám dělat ne. Tady máte, když tak. A nechte to tady to. A instalujte to. Tak, až to budete mít všechno tady to, kromě tady to a tady toho. Tak si takhle spustíte Minecraft. Počkejte chvíli. Tak, potom se tady přihlásíte. Bla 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 třeba. A tady dole máte tu fočku, takže tu si nespouštějte, tu 1722, ale tady tu novější. Tam dáte play a máte to hotovo. Tak. Užijte si mod, tam na instalování máte link v popise a na ten mod taky, kdybyste se nechtěli koukat do toho videa. A mějte se. Ahoj!